se o politici zabývají vůbec výkladem. Tak proč o to tak složitě hovořím, už si přestanu, posuneme se dál. Tak ta ikonografie, mě to vlastně trošku odráží, tak v těch sebe, které jsou zase velice kvalitní prací, některých kamenníků, kteří asi zešli taky se tím Petra Panáře, a proč se mě nebojí tady, kdy asi povědění, asi ve škole. Tak tolik ještě k té architektuře, když opravdu se vrhneme na ten mobiliář, který je to, co vidíte. Já to začnu popisovat, tak jak to vidíte, jak je to před vámi, když jsem si v těch lavicích. Začneme tedy v závěru hlavní lodi, v presbytériu, v kněžišti, v ústředním místě celého kostela. Děkuje u něj hlavní oltář, který je raně barokní, z druhé poloviny 17. století, když on ještě teda těsně před polovinou 17. století, ale ty raně barokní oltáře poznáte tak, že jsou v kombinaci černého dřeva a zlacení. Thank you.
jsou tak kvalitní chvíli soukoře, nevíme jméno soukoře, jejich autorem, když to vezmu od spolu, tak ty největší sochy v laboratoři jsou Václav a Pravoslav Vít o Patrovíče, řekněme, když vysloupíme, tak úplně v laboratoři je Slava Ludmila, Pravoslav Zikmund, ty dvě středové sochy světců, s Berlovou Petrou, to je Svatý Vojtěch a Svatý Prokop, čili toto všechno byly čeští patroni. A úplně v tom patře nejvyšší je to potom dvojice nerozlučná poštovů svatého Petra a svatého Pavla z Meče a svatý Petr má naopak klíče. Vnucené jako svůj atribut a úplně na vrcholu oltáře na tom socha archanděla Michaela. Tuším, že předchozí prohlídce se říkal Gabriel, ale myslím, že jsem se spletl. Tak pokud on tak byl, nebo tady byl, tak se omlouvám, to jsem řekl, tak byl Michal s mečem a plavou smrt. Postupme dále k těm oltářům, které jsem úměrně o kterých už jsem trošičku hovořil, když jsem srovnával tady pod schody, jsou to tady oltáře sice vrcholně barokní, vznikly po roce 1720, asi o sobě, takže jsou takové protějškové, jsou si dost podobné, a i na nich jsou obrazy od Karla Štěrny, což člověk, který se trošku pohybuje na tobě, tak to mě si, protože mezi 1721 byl Karla Štěrna měrně dlouho, Martin, nebyl na životu, takže v té době nebyl ty obrazy vzniknou. Čili ty obrazy byly přeneseny ze starších oltářů na ty novější. Ta oltářská architektura se prostě podle domového vkusu vyměnila a podle díla. V případě toho oltáře vlevo, jak obraz, tak i sochy byly natolik kvalitní, že byly přeneseny na tu oltářní architekturu.